číhošti u Světlé nad Sázavou byly uloženy ostatky patra Josefa Toufara, kterého v roce 1950 umučili příslušníci komunistické státní bezpečnosti. Pohřeb číhoštského faráře se uskutečnil po 65 letech při slavnostní bohoslužbě v neděli 12. července 2015. Uložení ostatku pátra Josefa Toufara je významná událost nejen pro Číhošť, kde tento kněz na přelomu roku 49 a 50 sloužil, ale samozřejmě i pro celou královéhradeckou diecézi. Jeho příběh je velmi silným lidským příběhem o tom, jak odolávat zlu a zůstat věrný svému poslání, což páter Toufar dokázal v okamžiku, když byl vyšetřován komunistickou státní bezpečností. Uložení předcházela exhumace, která proběhla na podzim loňského roku. Dále prošetření zase skutečně jedná o ostatky pátra Josefa Toufara a následovat bude příprava procesu blahořečení. Odhadujeme, že na dnešní slavnost přijeli asi 3000 poutníků. Celá slavnost vyvrcholila slavnostní bohoslužbou, kterou celebroval královéhradecký biskup Jan Vokál a při které kázal primas český kardinál Dominik Duka. Po této bohoslužbě, která byla chápána jako bohoslužba vlastně pohřební, byly ostatky uloženy do podlahy zdejšího číhoštského kostela a páter Josef Toufar se tak po 65 letech vrátil domů.